Porno? Ne, raději Londýn. Haló? Volá Londýn. Třetí kolo losujeme již 17. dubna. Dnes to bude extrémně výživný díl. Mám po něm skočit. Máte nějaký cíl, nebo je to jenom zábava, legrace? Ty už blej. Já škytám. Krváce, cprdele. Ty budeš blej. Vezli mě domů asi ve 2 hodiny ráno hasiči. Konečně něco lepšího, než sundovat kočičku ze stromu. O lidech s handicapem rozhodují lidi, kteří tomu absolutně nerozumějí. Kupy jsme si jednou objednali, Esport. No. Takže jsem si prošel takovým depresivnějším obdobím, kdy jsem to řešil alkoholem, drogama. Já bych jenom rád řekl, že vy máte stejné omáčky jako všichni ostatní, takže za případnou smrt si můžete sami. Já se na to těším a doufám, že mě to tady postaví na nohy. Bych mu dal kopačku z otočky, ale bohužel. Členové kapely The Tap Tap, influenceři, komici a opravdu vášniví motoristé, kteří své vozy neopouštějí nikdy, Petr Burda a Jiří Holcman. Ahoj, kuci. Zdravíčko, ahoj. Nezapomněl jsem na něco? Já bych asi doplnil, že jsme vášniví poběratelé sociálních dávek a zároveň se jako živíme i jako marketéři. A ještě příležitostní pornoherce si zapomněl. Přátelé, k tomu se asi dostanem. Zajisté chápete, jednak se k tomu dostanem. A druhá, dnes to bude extrémně výživný díl. Já bych začal svojí klasickou otázkou, jak jste na tom s pálivým jídlem? No, v minulosti, já si troufnu říct, že jsme byli dokonce vášnivými konzumenty pálivých jídel a postupem času, ale jsme od toho nějak začali ze zdravotních důvodů upouštět. Takže v tuhle chvíli já si troufnu říct, že mě roztančí i KFCčko. Tančíte spolu tango. Přesně tak. Já bych jenom rád řekl, že vy máte stejné omáčky jako všichni ostatní, takže za případnou smrt si můžete sami. No prostě, úplně v klidu. Já se na to těším a doufám, že mě to tady postaví na nohy. Dobrý. To odved nám, co ne omáčka. Ze sapy. Už jsem měl lepší. Abych upozornil diváky, že dneska možná to nebude úplně pro jemné duše, takže pokud byste chtěli nechat svoji duši nevinou, tak je možná teď často vypnout. Ty už bleš, Jirka. Já škytám, vole. Že dneska jsme se domluvili, že to bude velice otevřené. Takže já hned začnu tím, co jste nakousli těsně před rozhovorem. OnlyFans, jak jste na tom s OnlyFans? Tak Jirka je vášnivý uživatel. Má předplaceno asi 256 kanálů. A já jsem tam zatím nebyl, mě to nedovolí mé víra. Jaká je tvá víra? Pálivý. Ale rádi bychom na tuhle platformu samozřejmě taky rádi nějakým způsobem pronikli, protože už nám docházejí vlastně jakoby nápady pro to, abychom vyhověli té cenzuře těch platform, na kterých tykom působíme. No a taky nám docházejí ty peníze, že jo, stát si málo, tak to, tady se prý pořádně vydělává. Na tom OnlyFans, jo. A máte nějaký koncept, jako, co to bude za styl? Jo, se zvířatama. Vozejčkář versus zvíře. Je mě jako východní Německo, tam jsme se hodně inspirovali. Naturálně to bude. Takže instalatér? Instalatéři, komunáci. Přesně tak. Já tady teď pustím ukázku. Sraná zima, ale počasí, že by ani kripla nevyhnal. Ty vole čum, slepý slejzák. A jo, tak bychom mu měli pomoct. Tak určitě. Hele, vole, dělám káru. Ty vole, zázrak v Římě. Teď on tu kripl káru vůbec nepotřebuje. No, testuje. Co děláš ty kriple? Nějaký drzej mladý, ne? Simulant jeden. To byl teleshopping, nebo? To byl teleshopping, jo. Aby diváci vlastně, co vás neznají, aby vás trošku poznali. A dneska je módní slovo identifikovat se, takže mě by zajímalo, jak se vlastně identifikujete vy. Jako turbodiesel.
Má to nějaké projevy, nebo? Jo, spotřebuju hodně oleje. My jsme jako nebinární vlastně. Nebinární. Jo, jo. Ale já vlastně, když jsme viděli tu ukázku, tak vy se k sobě vlastně hodíte naprosto a zcela. No, jako jo, vlastně my máme, to je na tom ten nejvíc tip, že máme diagnózy oba progresivní, ale je to protiklad, něco jako magnet prostě. Jako záporný, kladný pol, tak přesně tak to máme my, hodný a zlej policajt a takhle. A jak se to projevuje konkrétně? Projevuje se to tak, že máme genetické onemocnění, které Petrovi způsobuje kostnatění svalstva, kdy se mu svaly a klouby měněj v kosti. A já to mám naopak, mně se svaly měněj v tuk. Takže jsem takový fluffy. Jo. Jo. Takže kdybyste to zkombinovali, tak je Superman. Tak je to značka ideální. Jo, no, určitě. Nad člověk. Jaké na to máte reakce? No, jak kdy, jako... Ba naopak z komunity, já nemám rád tohle kastování, ale nevím, jak to nazvat, prostě od vozejčkářů nebo od handicapovaných lidí, od těch druhých, máme prostě občas i negativní, bych řekl, hodnocení. A ba naopak, jakože některý lidi nekoušou asi to, že jakou si z toho děláme srandu, možná pro lec, který přitroublou srandu, chápu, tak nás nemusí takový lidi sledovat, že to jako je jednoduchý a většinou a po prostě... úrazáci se berou hodně vážně. No. Po úrazáci. Takže počkej, to je jako rozkastované nějak. Tak jsou, že jo, amputanti, trupíci, no, po úrazáci. Mhm. A která kasta je jako největší? Jakože to když si, tak to si někdo... No to jsme my. Influenceři, ne? To je jasný. Je to vlastně, influenceři jsou taková kasta vlastně postižených. Jo, je to tak. Ale jelikož my nezvládneme vůbec nic, tak si myslím, že jsme na vrcholu toho potravního řetězce prostě. No. Těch potřeb. Jo. Tak už jenom ten Bůh vlastně. Jo, takže vy jste těsně pod Bohem. Jo. Já bych to obrátil, ba naopak nejlepší jsou zdraví lidi, protože to mnohdy jako motivuje a tak a vlastně se jim to líbí. Jako tobě se to líbí, tak i jim se to líbí a setkáváme se nejenom s těma negativníma věcma jako od soukmenovců, tak ale i s těma pozitivníma, což je nějaký hnací motor, proč to děláme, baví nás to. Takže jim za to děkujeme. Super. Přátelé, co děláte v létě? A nechtěli byste se mnou do Londýna? Pokud ano, tak stačí, když se teď hned stanete členem Vox klubu a budete mít štěstí asi jako těchto 5 jedinců, které teď vylosuju a kteří postupují do finálového kola. Notář je samozřejmě přítomný, takže losování může začít. Prvním postupujícím je Jan Poláček. Dalším je Rhestek, přezdívka Rodolfo. Gratulujeme. Další je Červenková Michaela. To bude mít žena radost. Dalším je Václav Mlejnek, přezdívka Pračlověk. Tak tam si užijeme asi spoustu zábavy, když to vyhraje Pračlověk. A posledním, kdo postupuje do finálového kola, je Aleš Mokrý. Tak přátelé, vás 5 postupuje do finálového kola a určitě si celou dobu lámete hlavu nad tím, proč je tady ta tajemná skřínka. Tuhle vás 5 získává automaticky, jenom řeknu, ta skřínka samotná je hodnotnější než celý výlet, takže už teď jste vyhráli. A pokud byste chtěli i vy se zúčastnit, teď hned se staňte členem Vox klubu. Další kolo losujeme v příštím díle a v finále 15. května. Tak mě v tom nenechte samotného a polejte se mnou do Londýna. A teď zpátky k rozhovoru. Mhm. Tohle je líp vychucený. Ale tohle chutná teda výborně. Jo. Jaká marmeláda, ne? Nebo... Já si běžně říkám, že to Zachy dělá, ale už víme, že to je ze sapy, takže oni to v té sapě umí jako vytunit. Jo. Ale tohle teda byla chuťově super. Jo, tohle bylo, jo. Kam to jako chcete? Máte nějaký cíl? Nebo je to jenom jako prostě zábava, legrace? Nebo chcete být třeba nejúspěšnější influenceři? Na světě. Hele... Já si myslím, že pro mě to furt zábava hlavně.
a s tím jsem i do toho šel. Vlastně mohli bychom třeba právě bědovat na sociální systém, že málo platí, mohli bychom se uchlastávat k smrti, nebo můžeme točit i videa, no? Což je jako nějaký trávení volného času a z té zábavy se to už zvrtává v něco, co by nás mohlo živit nebo udělat nechutně slavnýma. Že kdyby jsme takový nebyli, jak se nás nepozveš, u nás ani nezakopneš. No já vás zakop, doslova. No, to je kdyby pravda. Jsme seděli před večerkou a chalili lahváče, tak asi tady nesedíme. Právě že jo, my máme i pořád neviditelné pro tyhle. Jo. Takže prostě byste se tomu nevyhli. Ale já jsem náhodou o vás zakop, že jo, jdu prostě po večírku a najednou tam koukám. Tak přátelé, dneska jsme na akci Smoke and Fire Festival a já... Ty vole, ty vlasatá máničko, tak to drzky. Hlavně nevstávej. Nebo byste chtěli vidět tři kriply? Takže jste tady. Dobrý je, že nekastujete, Tomi. Jo, já jsem tam slyšel ještě ro, ale to... Jo. S tím možná začneme. To bude až po vysílání, ne? Nebo... Chemicky. Se těšíme. Máš to radši old school nebo chemicky? Radši chemicky. Chemicky, je to humánější. Jo, rozhodně. Aha. Já bych chtěl vzít ten, když to řeknu blbě, život vozíčkáře a přiblížit to běžné populaci všechny ty aspekty, jo, co to obnáší. To znamená, jak se v Česku žije vozíčkáři? Já jsem zastánce toho, že tvrdím, že ne zas tak špatně. Mm-hmm. Myslím si, že proti východním státům se máme opravdu dobře. Máme nějaký základní sociální systém, máme nějaký prostě směrnice, které už vedou k tomu, že dneska se na lidi s nějakým omezením pohybu prostě myslí. To je dobrý rétor, Jirko. No já jako vlastně nemám teď už co říct, ale já si myslím, že... Je to pecka. Je to pecka. Na kripl poměry si myslím fakt dobrý. Tak vidíš, dostali jsme se sem, jsme slušně oblečený, žádný terzani nebo tak. A fakt jako směrem na východ je to horší. Byli jsme v Moskvě a to byla dobrá džungle teda. Jedna věc mi tady teda chybí, že v Holandsku mají sociální dávku na kurvy. To sem ještě nedošlo. A jako kdyby se to stalo, tak bys to využíval. Co by na to řekla tvoje manželka, Jirka? Já doufám, že se na to dívat nebude. Já bych to využil jak pro... Probírali jste to doma? Já bych to využil pro rodinu. Samozřejmě. Pro rodinu, takže ty bys dostal dotace na kurvy a obětoval bys to pro dobrou rodinu. No jasně, koupil bych lepší jogurty a tak dále. Upevnil vztahy vlastně doma tím. Případně by se to dalo, tak oni tam jsou určité taky cenové kasty, že jo? Takže bys mohl možná si vzít jenom nižší cenovou kastu a zbytek vlastně ten rozdíl dá do rodiny. To je taky varianta, no. Aby všichni zůstali spokojeni. Všechno pro rodinu. Samozřejmě. Jsi to nějak studoval, jo? Nebo že to takhle víš? No, příprava. Jsi taky kripl vlastně, na kripla jsem připravil. Já jsem na hlavu. Na mě to není vidět, na mě to je... Hele, dokud ty jsou nejhorší právě. Dokud neotevřu hubu, tak si lidi kolikrát i myslí, že jsem normální člověk. Já jsem si to taky takdy říkal, no. To si říkáš pak dobrý. Pak říkal, kdy odejdeš, no. To si po říkáš... minutě hubu jo, jsem já. Mám, to si říkáš dobrý a pak vystřílíš půl baru. Hele, ale v Holandsku tam jsou dotace jako na kuty? Jo. Je to tak? Je to tak. A kolik to je, nevíš? Nemáš to zjištěný? Nějak jsem to Vystáš asi se jako do Holandska, hlouběji my nestudoval. My jsme v Holandsku už byli na několikrát. Fotbal, zažili jsme tam taky srandu, ale ne tohodle rázu. Ale v zásadě si myslím, že to je jedna jako z důležitých věcí v tom životě a někomu prostě není dáno a proto psychický zdraví samozřejmě je to důležitý. Tak na to asi v Holandsku jako myslej, aby se tam všichni měli dobře. Jsou prostě dál, no. Jak se říká, dáme do druhé nohy? To už do třetí. Já jsem chtěl mít... já tady mám připravené jako deep otázky. Jo, deep talk. Protože doteď to byla zábava, tak teď půjdeme do těch deep témat. Deep throw. To je hodně deep, ale to jedině v Holandsku. Jo. Dobře, tak jestli můžeme naťuknout tady to téma, co sex? Tak jako, co ti mám říct, funguje normálně, dobrý všechno. Nevěřím, Lukáš. Kurvy jsme si jednou objednali, escort. No. Dobrý zážitek,
když jsme byli... Měli jsme čtyřku. Jo, byli jsme vlastně... Jako 4000, jo? Nebo... No to taky, jo. Dva na dva. Jo, jo. Byli jsme my Byla dva v jedné... přesilovka nebo... Tak... My dva v jedné místnosti a dvě kuby. Každý pecel jakoby na jiné části. A to jsi tam zařadil ale turbo, jako. No ten tam dal velký to, turbo, to šlo, protože já když jsem byl v nejlepším, tak se ozvalo. No dobrý, vyřízeno. A byl konec. Jo, já jsem si s ním pak 3/4 hodiny povídal. Jo. A sežrala nám cukroví, to jsme... A ty jsi to teda jako... Absolvoval. No, počkej, já jsem to absolvoval o trošku díl, ale zase tak extrémně ne. No, pak jsme se dívali na Netflix. Na Netflix, co dávali? Já už ani nevím. Taky no. Nějaký vstup do Valhaly asi. Jste zažili před tím chvilkou, takže to bylo super. Tohle bude krásný oslý můstek na to dětství, že? To je ideální tady to spojit. Ale... Co se v dětství naučíš, ne? No, jak se to říká. Jaké jste měli dětství? Začni ty, Jirko. Ne, já začnu. Ty vždycky nadáváš, že v podcastech dobře. Vždycky začíná mluvit. Tak drž hubu, a ty si pak zakreténa a nemůžeš nic říkat. Ty vole, tak jsem si dneska řekl, že ti vždycky budu házet laso. A on to zase otočí proti mně. Jemu už to jde nastřevat opálivý. Já seru na tebe. Ale... Já budu točit v starém parku. No starém já doufám, ne, spolu budete točit. Vy chcete postavit ring nebo něco? No, jdeme do kleše. Ale... No dětství... Tak pro mě bylo možná trochu jinačí než u Jirky, protože vlastně já jsem se vykryplil v dětství. Já byl do 7 úplně zdravý. V 7 se to projevilo. Od 18 jsem na vozejku, takže jako bylo to nějaký turbulentní, nebo jak to říct, ale vlastně hrozně fajnový jako od dob, kdy jsem se mlátil cvičkou do hlavy, proč já, že jo, proč prostě já si nemůžu hrát na prolízačkách a tak. Po nějaký jako třeba seznámení se tady s Jirkou a uvědomím se, že svět kriplkárů nekončí a jako musím říct, že rodina se k tomu postavila dobře, že to je asi zásadní jako mít nějaký ten support. Tak u mě, jak říkal Petr, se ta nemoc začala projevovat někdy kolem 2. roku dětství. Já jsem v roce začal chodit a pak nějaká kolíbavá chůze, padal jsem. Až někde prostě už si pamatuju, že ve školce mě všude jako paní učitelky museli pomáhat s přesunem a měl jsem takový ne vozík, ale kočárek. A měl jsem kolem sebe jako hrozně super děti, kolektiv, který mě mezi sebe skvěle vzali. My jsme od školky byli jedna parta vlastně, šli jsme pak na základku a s těma lidma jsem vlastně jako vyrůstal. A možná jsem byl trošku zavřený v takové bublině, že pro mě potom bylo trošku stresující a šokový období, když jsem šel na střední školu do jedličkárny, kde se vlastně jako to úplně otočilo, kde jsem se ocit jako jeden z mnoha, prostě protože tady jsem byl něčím zajímavý. Holky kolem mě lítaly prostě a zajímali se o vozej, chtěli po vozej. Jo, takovýhle věci. Házeli kalotky prostě. A spousta těch kriplů měli stejné onemocnění jako já a za ty léta třeba začali i odcházet prostě ze světa a začal jsem si uvědomovat, že to není jako úplně tak jako růžový, jak jsem si myslel a prošel jsem si takovým jako temnějším obdobím. Třeba a kam šli? No, na druhou stranu, Péťo. Jsem se chtěl zeptat, děkuji, že se ptáš za, jo, za tak mě. Já to viděl, já ti odezírám z rtu. Na druhou stranu. Mi odezíráš z mysli. Jo. Jsme napojení. Takže jsem si prošel takovým depresivnějším obdobím, kdy jsem to řešil alkoholem, drogama a tak, ale si myslím, že to jenom potřebovala bylo asi možná i vyzkoušet. A dneska jsem se tak napojil. Klasický puberťák, zase se tak nevykresluj. Máš tam nějaké veselé historky s drogama na vozíčku? Mám velmi zajímavou historku, zejména s alkoholem, když jsem hodil trojitý salto s backflipem na mamutí mozku. Na obrubníku, když jsme popíjeli na náplavce a vraceli jsme se v pozdních nočních hodinách domů. A ty máš vlastně tu nevýhodu, že ty jsi pořád vozem. Takže ty musíš být pořád střízlivý, nebo jako, jak to funguje? Ne, tak to není. To je stejný, jako to mají cyklisti de facto, protože nám to kompenzuje nohy, že jo, nechodivý, takže na chodníku můžeme jezdit nachcený, ale na silnici jsme účastníkem provozu. Jasně, ale jako čistě technicky... My to neřešíme, nás už legitimovali policajti jednou.
Ale tak bylo jako z jiných důvodů, že jsme jim nadávali do čůku. Nebo já teda bych byl konkrétní. Jen tak jako z plezíru? Nebo... Ne, my jsme, to je zase náplavková historka. My jsme na náplavce jeli... se to hodí. Jo, v létě je tam hezky. Jo. Když je teplo. Tak do člověka ty... Takže když si potřebujete takzvaně zažít přesně, trošku, tak na náplavku. Do člověka ty škopky padají, hezký holky, že jo, něco. Prostě jsme jeli nějak na Vyšehrad, kde jsme byli na intru, blablabla. Tak už jsme bydleli teda v Uhříně vsi a vlastně jeli jsme do toho kopce po silnici a jenom stali Ukrajinice policajti. A já, protože mám trochu víc koní pod kapotou, tak jsem Jirkovi ujel a začal jsem něco jako práci, něco. A Jirka jako přijel pozdějiš a viděl, jak už mi tam jenom kérujou, tak začal řvát policejní stát, aby mě v tom jako nenechal. No a oni nás tam začali legitimovat. Chtěli nás zkrátka odvíct na záchytku. Zkrátka, no. Protože jsme dělali neplechu. A že jste zařadili trojku a... Ne, to bohužel ne. Ne, Jirka byl tehdy posraný, tak jak mluvíte distingovaně, tak přesně mluvil i tehdy a byl jen, ne, prosím, hlavně ne na základku, co máme udělat a... Ne, on dneska dělá strašného gentlemana, všiml si z toho, že jo, my když jsme byli na tom večírku, tam to lítalo, tak bude už měl v sobě zase... Jemný, decentní to, měl zase v sobě... Není na lovu nebo něco, ne? Měl 4 piva, to vy jste to, málo nalili dneska. Zvážnilo to tady teď. No ne, protože ty historky vyprávíš strašně nezajímavě. Ty točíš suprový videa, máš skvělý nápady na krátký videa. Jo. Ale když mluvíš historku, ty vole, já bych si dal 20 jášek. No tak toho, dej. Toho. A ty zase mluvíš, vole. A tam jsme byli a pak jsme takhle jeli. Aha. A najednou jsem spadl. Takhle mě nemluvíš, že čuráku píčo něco. A teď, a takhle jsme byli dva, no. Kluci, jak dlouho jste ve vztahu? Jo, tady dojde k rozejití. 20 let. Je, Jo. Jaký máte vztah vůči tomu druhému? Ale skvěle, my jsme jak siamský dvojčata. Proto vlastně dělám... Teď já jsem to chtěl trošku do té manželské poradny, která tady, jo. Že vám rád udělám mediátora. Takže vlastně jako incest, nebo jak to říct, se siamský dvojčata, ale ne, my fakt jako jsme hrozně napojení. Jirko, řekni to ty, já mluvím nezajímavě. No, mluvíš nezajímavě. No, tak to řekni. Každopádně jsme no, na sebe... tak to mluvíš hodně zajímavě. Na sebe teda. Napojený. A za ty léta si myslím, že každý víme, co od toho druhého očekávat. Takže jestli se tady trošku jako hašteříme, tak je to... To děláme pro diváky. Taková sranda, aby to mělo víc views. A klidně si to můžeme jako rozdát, nebo na druhou stole, stranu. Jako šachu, na stole, v šachu nebo? Dáme šachy na stole, klidně v ringu, cokoliv. Já jsem všechny asistenty toho varoval, no. Kdo chytne středu, že si to užije asi. Ty máš víc asistentů. Jo. Že ty jsi takový europoslanec. Jo, v podstatě. Hezky. A platí to taky stát, nebo? No, bohužel ne. Saša Vondra. Jsi takový český Saša Vondra. Dotace. Ale nejsi v Bruselu, ale chystáš se třeba do Bruselu? Na Chodově sedí. Ne, na Chodově, no. Sídlím na Chodově. A jak vy, nebo já se teď budu ptát jako úplný idiot, ale... To ti dá. Že jo? Já jsem se proto narodil. Jo. Ale jak jako vnímáte nějak prostě, když to řeknu velice jako stupidně, jo, jako zdravé lidi, jakože... A teď myslím obecně, je tam jako nějaká... Ještě to přeformuluji. Ale občas jo, nebo já ti asi rozumím, můžu ti skákat do řeči? Můžeš. Nebo to přeformuluji. No, moc neskákej, jo? Jo, chápu. Můžeš trošku. Já jsem bývalý mistr České republiky v trojskoku, takže to bych zvládl, ale... Jsi chodil s Kašpárkovou. Jo. Ale zdraví lidi nás občas serou, no, ale ne tím jako, že by chtěli... Čím? No, to chci říct. Ne tím, jako občas, že chtějí přílišně pomoct a občas, že... se na tebe lepí přesně takový ty existence jako alkoholici něco a mají takový ty otázky typu kolik ti to jede a jsi strašný frajer, silná osobnost a podobný jako EZO, keci, jako který, představte si který situaci, ti nepomůžou. Že no. Jedete o půlnoci nočním autobusem, je tam 5 lidí, z toho jeden je na sračky. A je jasný, že prostě ten ožralej týpek skončí u tebe a přesně budou tyhle ty řeči. To už prostě to je jak pattern. Prostě. Jako to bych mu dal kopačku z otočky, ale bohužel.
si to představíš. Jo, teď jasně, Chuck Norris v nejlepších letech. A jako máte to už, když prostě tam jedete a teď vidíte, že tam někdo takový nastoupí, jak si říkáš, ty vole, už zase. Jo, jo. Otvírá se nám rybička v kapse. Vystupujem radši. Jo, jo. Jdem po svých domů. A máte to, nebo jak vnímáš to, že prostě to, když si stěžujou strašně prostě. Víš, jako nemáš takový ten pocit, obecně, na co si ty debile stěžuješ, jako. Jo, občas je to usměvný, no. Jo, ale je to normální, klasika, každý si stěžuje. Přesně i my. Super, kluci, čekl by nás další chod, ale já bych to už nedoporučoval, protože si myslím, že jsme se dostali za hranici jako zdravého toho, kdy já si to můžu s klidným svědomím vzít na svědomí. A tak jestli právě tě to zneklidní, tak my do toho půjdeme, že my jsme zbudí. Jestli pak bude neklidně zpátky. Nevymluvej se, ty si chceš udělat lepší službu, jdem to sežrat, vole. Jo, nejsme žádný píče, vole, když jsme tu. Hele, já už bych do toho fakt nechodil. Dělej burdo, sežer to. Já, mám to já. Neposlouchej. A ty do toho nejdeš. Já půjdu do toho, až ty to smíš. Až uvidíš to, co se mnou udělá. No, vidíme. Jani, kluce, to je jaký hrobový ticho. No já teď čekám, jako... No ty už to taky sežer. Jo. Já si to chtěl ušetřit hlavně kvůli sobě. No nám je to jasný. Já bych teda se vás zeptal na moje klasickou otázku, co tě sere? To je pravidelný segment, ty to nevíš, protože jsi neviděl nikdy žádný. Ne. Já jsem ho takže jsem nepřipravený. Ale tady je to o tom, že se můžete bavit o čemkoliv, co vás sere. Co vás sere? A mě serou třeba ty ožralové, přesně jak jsme říkali. Ono občas je to fakt už vlezlý, záleží, jak se člověk vyspí a tak. Ale fakt jakoby tady ty entity lidí, to nazývám to kastu, a kdyby to byl někdo jiný, ale prostě tady ty ožralové a jim podobní, tak se hodně lepí no, na ty postižený, že mají asi nějaký spasitelský syndrom nebo nějaký obdivovací syndrom, já nevím, hrozně sliním, teď to palivý. A bude hůř, proto já říkal už jako... Ty jsi byl na nás dobrý. Já to s váma, kluci, myslel dobře. Ale dobrý zatím. Teď už vám nebude pomoci. No jasně. Takže ty alkoholici občas, i když sám jsem jako docela dost alkoholik. To teda. Jak se to projevuje? Prase. Jaká je frekvence tvého alkoholismu? Kvartální. Ne, ale opravdu, on třeba půl roku tvrdí, že nepije, pak najednou začne, ale je hroznou ligu, takže pak zase je 3 měsíce totálně každý den v lihu a pak zase prostě půl roku nepije. A jak to teda vypadá, když máš svoje alkoholické období teda? Ale co od tebe můžou tvé okolí čekat? Všechno, většinou jsem agresivní, sprostej. Všichni jsou čumáci. Jo. Jsem jako úchylný na holky, nebo jak to říct. A to jsou všechno věci, které se ještě normálně. Jo. Mlátím je tyčkou a tak, že po zadku. No jako jen tak prostě jdeš? Jo, jen tak, jo. A má to nějakou věkovou hranici, nebo třeba vidíš babičku a vezmeš jí prostě? Ne, to má zase věkovou hranici. S taškama z Lidlu. Ne, to ne. Babičku ani pod 13 nejdu. A to je to věkové rozdíl. Já bych to doplnil, že nás sere to, že o lidech s handicapem rozhodují lidi, kteří tomu absolutně nerozumějí. Že možná by bylo někdy fajn, prostě, když se připravují nějaké novely zákonů a tak dále, se prostě té komunity prostě zeptat, jak to je, co potřebujete a jak by se vám mohli pomoct. To je věc, která... A jak to chodí? Oni vám to prostě přikážou. Teď budeš jezdit takhle. Nebo tady no, máš no, prostě... V podstatě, jo. No, Evropská unie nedávno jsme třeba... byli v Římě a v půlce Říma se jezdí vlevo. No, tak to nám úplně teda rozšrotovalo hlavy, protože jsme přejížděli lidi na chodníku. Nebo omezení, a byla že to zábava nebo omyl? Chvíli to byla zábava, ale pak když jsme měli karabiniéry za zádama, tak to nebylo moc příjemné. Občas jsem nasraný sám na sebe vlastně. Tak jsem neschopný, že jsem vykryplený a nezvládnu si běžný věci udělat sám. Jakože přesně teď budu
krvácet z prdele. Teď budeš blej. Jo, krvácet z prdele, poteče mi prostě, nevím co všechno a nezvládnu se sám obstarat. Teď to vypadá, že my tady máme i kyblík, jo? Ono vypadalo, že žaludek se hlásil teďka u tebe. Jo, bylo že tam něco se chtějí podívat jako na svobodu. Já jsem drama queen jenom. Já dělám tady... To je zajímavý, že vy jste oba nudný, já se snažím. Super. Tak mě by ještě zajímalo, co byste vzkázali hejtrům? Ať se neberou tak vážně, koupí si čerstvý ovoce a mají se fajn. Ale mě tohle dlouhodobě jako vlastně, já nevím, jestli chci něco vzkazovat, ale já nechápu tady tu mentalitu jako lidi, když ti něco nebaví, tak proč to jako píšeš, nebo jako čemu to prospěje, já tomu... Rozumím třeba u výrobku, dám příklad bebe sušenky. Nebude mi chutnat bebe sušenka, tak napíšu, stojí to za hovno, je tam moc pšenice, dejte tam víc žita, nevím. Tak OK. Ale když někdo píše, ježiši, vy jste tak sprostý, tak snad pokud člověk jako má dvouciferný IQ, nebo jednociferný možná, tak mu dojde, že to je hraný, že jako nejezdíme po ulici a neřveme, hej, ty pičo jedna, vole, vykryplená. Co kecáš, ty to děláš. Já si myslím, že to děláte, proto jsem vás sem pozval. Fakt? Ne, ty jsi ne, jako slušný člověk? Jo. Spíš přeci. Tak to mě nezajímá, ty jo. Tlačítkem si kliknout no, jiný video přesně, a koukat na něco jiného. Jo, nebo dát nezájem a tak, jako tady ty lidi. Já ty hejtry jako tohle typu nechápu, rozumím. Ale jenom píšou, aspoň algoritmus rozšiřuje dosahy. Přesně, to jim píšu já taky, no pak, ale jako proč, no, nám to asi nějak nevadí, neuzdraví nás, ani nás tady to tady si krásně předstíral, že tomu rozumíš, to bylo dobrý. To kvituju, to znělo dobře. No, teď on mluví dneska furt erudovaně jenom, on je za toho chytrý, jo, dneska. Je to vzdělanec z Oxfordu. Je. On vychodil hodně škol. Hlavně do schodu. A poslední moje otázka, co byste vzkázali lidem, co si jdou za svým snem? Počkej, neříkal jsi poslední otázku, už tak pět otázek dozadu? Ne, to špatně, jo, ještě k tomu ke všemu. Já už mám deziluze z těch... Ještě, že nemáš dezinformace, to by tě zavřeli. Ale já si myslím, že všechno chce svůj čas. Důležité podle mě v tom setrvat, i jakoby, když je sračkový období, nedaří se tak, což se lehce říká, hůř dělá, že jo? Ale prostě vytrvat, no. Asi a ty výsledky se dostavějí a možná to nebrat na druhou stranu. Tak vážně ty lidi dělají, co se baví, že musí to jakoby bavit a naplňovat, jinak to si myslím, pak nemá smysl jako trápit se. Nevím, s Jirkou asi nikdy nezvedneme 200 na bench, takže jako zkoušet to a trápit se tím, že zvedneme jenom 5, ale ne 200, asi nemá smysl v tom, jakoby, konečném důsledném měřítku, že to je utopický cíl, tak jako některý lidi mají prostě přehnaný nějaký očekávání. Čili dávejte si dosažitelné cíle. Každý není druhý Ronaldo prostě, že jo, ve fotbale třeba, my taky ne. A tak, takže jako se trvat a dávat si dosažitelný cíle, no. Já to podepíšu krví. A já bych si chtěl dát ten 6. chod asi. Hele, to už fakt není dobrý nápad. Já už jsem taky dobrý, Ne, on se bojí, on už nechce, víš. Ty říká, konečně easy deal, víš co, tyhle. Prej, zůstane mu trojky. Takže já ti to rád ukážu. A můžeš se na to podívat. Počkej, bavíte se furt o pálivém? Ne. Jo, to je to sauna, jo, ty jsi teď už. Pálivý. Teď už jdeme na to OnlyFans. Já. No, já jsem si... Jdem si měřit teda. Tak nic. A to se točí se to furt. Tohle bude nejzajímavější. No, to už se otočí, ale jde to jenom na... A ještě kriplové strčí do kapsy. Jde to jenom na pakistánské weby, jo, tam jsou servery. Jo, to nevadí. Ty jsou solventnější, že jo, Pakistánci. Každý ví. Každopádně, kluci, já jsem vám chtěl moc poděkovat a gratuluju k tomu, že jste to přežili. Myslím, že zítra na mě nebudete vzpomínat zrovna v nejlepším. Možná i za pár hodin. Klidně byste mohli poslat fotodokumentaci. Pošlem. Klidně, videokol uděláme. Tak jo, já vám moc děkuju. Taky. Díky za pozvání.